Na konstelace chodím k Michalovi pravidelně. Zažila jsem je už dřív u jiných terapeutů, který je vedli, a musím říct, že je to věc, která člověka obohatí v každém případě a dojde k velkému propojení mezi lidmi, že si vlastně všichni rozumíme všechny témata, které přijdou na přetřes, se člověka většinou nějak bytostně dotýkají. A vlastně se stane to, že, a to si myslím, že je na tom ten největší benefit, že člověk se dostane z hlavy do srdce. A tenhle okamžik mám pocit, že jsem občas zažila meditaci a právě tady. A to si myslím, že je skvělý, protože všichni furt tak jako jsme většinou v hlavě a řešíme nesmysly.